Dobrý den, po delší době se hlásím s focení na Patreon. Máme novou modelku, ještě se musíme domluvit, jestli vůbec teda můžu propálit její jméno. A teď jdu pro ní a pak budeme hledat nějaký lom nebo něco pěkného letního na focení a zase nějakou dávku, pořádnou sérii na Patreon a nějaký video a tak, takže je na co se těšit. Konečně zase letní focení venku. Má hodinu a půl zpoždění, ale za chvilku se potkáme na parkovišti a začneme pak hledat nějakou lokaci a snad to vyjde se světlem přesně na to nejlepší světlo. Tak, už mám modelku a dokonce už jsme na místě a je to Terka. Zdravím. Ona mluví. Přijela v půl pátý, skoro. Doporučení, když vám říká, abyste se dostavili na určitý čas, tak je to z nějakého důvodu a když přijedete, tak se nestane, že budete mít hodinu zpoždění jako já. Nevěřila, že to trvá tak dlouho, já jsem jí říkal, přijeď, budeme mít rezervy, bla, bla, bla. No, já přijdu pozdě, říkám, ne, přijeď ve tři, no tak přijela v půl pátý. Zatím jsme to nevzdali a tady bude za chvilku lom. A je asi půl pátý a ještě jsme nefotili. Takže, ještě co to, můžeme si to časově shrnout. Terka měla přijet ve tři. Uh-huh. Už jsme na lokaci, modelku jsem po cestě vyzvedl a já vám jenom ukážu tady, tady se to jmenuje Lom Homolák, je to teda hlavně na koupačku, ale my tady budeme kousek opodál, aby se mohli něco málo nafotit. Tady i dokonce voda, ty vodu, by se mohli něco vymáchat se v bahně. No a tam je, tam se koupou lidi. Ale přišlo mi to takový jako zvláštní, jiný, ale má to docela blízko ku Praze, takže jsme tady byli asi za půl hodinky. A hrozně se těším na Terku, protože asi nová tvář. A to mám rád. Jdeme na první set. Já řeknu to, co si říkám vždycky holkám na začátku úplně. A hlavně teda tady máme Terku. První test. A pak ti všechno řeknu. Tohle bude jenom takový jako začátek. Super, hele, krásně si stála prostě takhle bokem, když budeš furt prohlá, to je strašně důležitý, abys byla furt tady prostě úplně prohlá. Vždycky vlasy na mě ještě, když pojď zpátky bokem, jak zbyla aspoň. Ty zadní vlasy, nebo můžeš všechny ty vlasy takhle přehodit sem nějak. Prostě žádný vlasy. Tak lepší stranu jako tuhle. Jo, dobře, no tak se stav klidně tou lepší stranou, jo. A přesně ty vlasy takhle, ještě když se takhle nahoníš dopředu, tak je to úplně skvělý, objem potřebujeme. Super. Počkej, vydrž. No dobrý, já jako nemám co říct, je to super. Jako co bych měl jako říkat. Tak, můžeš pak střídat akorát ruka v bok zákaz. Tady tu ruku, aby byla víc vidět. Běž tam zpátky, budeme to dolaďovat. Takový, to je takový jako seznamovací začátek. Ruka v bok zákaz. No, ruka v bok zákaz úplně, protože to automaticky všechny strašně láká. Tak, a můžeš střídat, že budeš koukat dolů, budeš koukat nahoru, super, ještě koukej na mě a víc jakoby na mě se natoč i prsama. Jo, a co, můžeš si, no buď se chytej za tohle, interakce, ideální. Kalhotky prostě tady za to, nebo za to a tak, děláš už to skvěle, super. Jako Terka nefotí úplně poprvé, ale je to naše prvních pár cvaků. Jo, super, dobrý. Počkej, nebo ne, ještě pokračuj, to bylo dobrý, jsi na kalhotkama klině. Skvělý. Tak pojď tam víc dovnitř do toho ještě. Já to vezmu jako víc přes ty listy. Super. Jo, paráda, jo. Fakt jsem hrozně jako šťastný, krásná, přirozená. A jdeme dál teda fotit. Malinký úsměv, ruka v bok zase minus 10, jsou pokuty, jo. Tak, zkus v obě ruce do hlavy, klidně. Skvělý, vydrž ještě, uděláme. Jo, teď, můžem, skvělý, ještě víc tam nahoň ty vlasy. A malinko takový koutky, tak, zuby malým můžem, tak, super. Dobrý.
Tak, zase ruku do hlavy a bokem ke mně zase ruka v bok. Super, dobrý. Pojď rovně úplně se postavit rovně proti mně. Jo, jo. Ale furt to samý prostě. Do vlasu, klidně v obě ruce takhle. Jo, jo, jo. A ještě vytoč to koleno. Jo. Super, když se hodně jako zlomíš v tom ještě trošičku, no, tak je to úplně ideál. A hele, ještě můžeme vy... ty vlasy ještě, já nevím, jestli ten lak tomu pomůže. Ale že máš takový ty malý vlásky, hodně jemný nahoře. Jo, to ale asi nebude jako... To nebude fungovat. Jo, dobrý, tak to jenom u to. Tak to jakoby stáhni, no nějak. Když už máme ten lak, jsem myslel, že to pomůže, ale ono to... To může být ještě horší. Tak, dobrý, přesunám se. Tak jestli dokážem, že vylezeš sem. Takhle tudy a tady, že budeš stát, ale nevím, jestli ti to nepopíchá. Zkusím, uvidíme. Když tak tady tě můžu přidržovat. Já zkusím, jestli je to jako... No, to je suchý, takže to úplně nebude držet. Mm-hmm. No, tak si takhle přito. Dáváš? Ano. Může takhle zůstat klidně, hele, jo? Zatím, jo. Akorát, jestli můžeš ty boty zahodit. Aspoň to bude něco jinýho. Uh-huh. Ty jsi odvážná, výborně. To je paráda, co jsi to rupne. Na špičku nohu? Super. Jo, skvělý. A aby tam byly prsa trošku? Super. Dáším. Tady ještě tohle zničím. Bojí se o oči? Pink, tyhle. A dokážeš se na to jakoby postavit, nebo tam nemáš nad sebou volno? Myslím. Je to bojím pavouky. Tam nejsou pavouci. Ale jsou. No. Hustý. Trošku. Ne. Tak, něco takovýho. Jo, skvělý. Trošku musíš hlavu do sluníčka akorát a bude to boží. No, vidíš. Paráda, vydrž. Prohni ten zadek na mě, zkus ještě. No, paráda. Tak, dokážeš se otočit na mě ještě čelem? Teraz je to fakt dobrý, jsi odvážná, jako. Ale klidně víš, že můžeš říct ne, jako na cokoliv. Jako na cokoliv. Já mám právě ráda, když jako jsou ty fotky takový akční, no jen se do toho vždycky dostat je jako zábavné. No, tak tohle to je zatím... Asi ne to. Nenarovnám. Ale stačí, když tady tohle to utrhneš. Nebo, no já to nemůžu utrhnout, protože tím švihnu hrozně. Jako... Tohle. No. No, tak takhle. To nemusí urvávat. No a tam, když prostržíš hlavu, sorry. O, výborně. No, vidíš, bacha ti to nezapíchne, teda ještě máš tam fakt těsně. Mám tady klacky v hlavě. Jsem to jako, nejdřív to bylo takový popostáváníčko a teď to aspoň pořádný. Jo, teď je to dobrý, jako klidně. Jo. Trošičku jenom prsa na mě. Super. A hlavu tam takhle nakloň. No, teď ještě tam hoď tam tu vlnu klidně. Klidně tam může být. Jo, to je moc zas. Teď dobrý. Jedno velko pryč, aby bylo. Jo, takhle nech. Dobrý, super. Tak pojď dolů. Nebo ještě stůj, zkus zadek, aby tam bylo na mě ještě poslední. A vlastně video, takže ještě vůbec. Takže vlastně vůbec nic. Bradu vejš? No, vydrž. Ještě tu bradu jakoby do slunce potřebuju. Tak. Paráda. Dobrý. Tak a zkus pod prsenku. Skvělý. Tak, můžem teď.
Počkej, stop, ty, já nejsem zase zvyklý, jak to pomalý, to je. Takže znova. 3, 2, 1, teď. Jo, super. Tak, natáhni tu ruku. No, ale budeš to odhazovat, počkej, tak nenatahují vlastně, promiň. Prostě to odhodíš na 3, jo? Raz, dva, tři. A kdyby jsi jako nebyla nějak jistá, tak... No, no. To tě možná píchá, ty komáře. Počkej, stůj. No, ty to je blbý, no, máš tam různý breberky. Hele, nemusíš vlastně být jako, když uděláš ještě krok, tak to bude stačit úplně. A neplácej do sebe moc, ne, nesmíš se zničit. No, a teď musíš být na kolenou. No vidíš, paráda, super, dobrý, jdem na to. Tak, zkusím ještě backstageovat. Tak, koukej na mě. No, super, vidíš, tyva. Tak, vypnu backstage. A teď vážně. Zkus, budeš muset tam jakoby jít dolů. Jak to pohodlný? Dá se. No tak vidíš. Tyhle komár. Mě nesmí píchnout komár. Ne. A mě? Necákej na mě, zbláznila, tyhle. Jsem říkal, že to stojí 100 tisíc. Tak. A zkus ty nohy od sebe. Já nevím, jak moc, jako klidně mě zastav, jo, když tam bude šutr. No. Jako čím víc nohy od sebe, tím líp. Patečná. No, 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 super, tak teď póza. A spíš to jakoby vy to, no, no, no. Ne, tu ruku. Tak, dobrý. Jo, krásný, teď je to dobrý. A dobrý, super, stačí. Krásný, skvělý, no. Jo, to je pohoda. Jestli, nebo, jestli za chvilku nebude z tebe červená. Já se jenom jako opláchnu. Dokázali jsme to. Tak o hodinu později. Hele, stan, sakra. Konečně máme tady vysokou trávu. Sluníčko je trošku v oparu. Ale to asi úplně nevadí. Tak ještě by mohlo trošku se roztáhnout. Proč tam ten stan, tyhle? No, takže jdeme na to. I když, no tak jdem tamhle ještě asi dál. Takže ještě tohle ta série, country série. A potom ještě něco s bruslema. Budeme nejdřív fotit tady mimo trávu a pak tam skočíme do trávy. Tak zkus ven rameno. Ruku ne. Tak, jo, sluníčko. Zkus vyndat rameno z toho. Potřebujeme víc kůže tam teď. Tak asi si můžeš teda sundat do podprsenku, prosím, a budem to tam nějak jakoby štelovat. Já se otočím. Budem to štelovat prostě nějak. Otáčím se zpátky. Ale zapaš to, to bylo dobrý. Víc country. No a potřebujeme fakt, aby se tam klidně to tam nějak udělej. Potřebujeme víc kůže, prostě. Víc kůže, víc kůže, víc kůže. Jo, to je ono. Super, víc zadek na mě. Tak já se tady utrhnu, nebo teda radši se. Já utrhnu. Já taky mám alergie, no, na všechno, takže. Já, tak, já nemusím být moc hezký, takže. Potřebovalo by víc slunce. Tak zkus ještě by, nebo takhle je to skvělý, a ještě proti mě víc rovně a udělat tam výstřih nějaký. Dělá si nějaký výstřih. A tohle, aby tam něco... Něco takového. Jo, super.
Pecka, vydrž. Tak a můžeš ještě si hrát tady s tím? Počkej, já ti dám kousek. Jakože travička. Country, jo, to je ono. A víc zase ten dekolt na mě, jakoby. No, to je boží. Tak, zkus ještě zády víc na mě. A sundej to víc ze zad, jakoby klidně tam, jakoby, že ty prsa chytíš a ale ty záda budou hodně holí. Aha, no vidíš. A už jdeš tam trošku do té trávy, pojď. Já to vezmu takhle lehce skrz. Mám tuhle blbost dát pryč? Můžeš, no. Odhoď to hezky. Ty rozsavou stresu. Tak pojď ještě to, pojď ještě dopředu víc teda, do té trávy. Už se trošku osměníš aspoň. A co jsme to říkali? Jo, ty volný záda, takže víc na mě záda, jo. Tak, počkej, pauza. Na Patreonu bude víc fotek na Patreonu. A prostě všechno bude a je to fakt skvělý a asi poslední série a pak jdem domů, teda nejdřív do Mikáče a pak domů. Přemístili jsme se na moje takový už skoro tradiční místo a uděláme tady nějakou zadkovou fotku s bruslem a i nezadkovou. Jo a jinak jsem chtěl říct, bude backstage. Ty dva cyklisti z obou stran. Jede někdo z obou stran. A ze zhora taky, teda ze spoda taky. Chceš něco? Dobrý. Na nich se hrozně blbě drží rovnováha, protože nemají jakoby kolečko za patou, jo? Že to tak jako... Jo, že najednou... To by mělo být spíš kolečko za patou, no? No. A to jsou nějaký, jakoby, že jsou jako dobrý, nebo? Já nevím, mě se hrozně líbilo ten design, jako chtěla jsem na nich jezdit, ale zjistila jsem, že kvůli tomuhle prostě to nejde, no. To maximálně tak hezky vypadá, tak asi. Tak hele, chtěl jsem, jo, to si sundej. No, to bude furt. Víš, tady ty ve. Mně by se líbilo, kdybys byla jako... Asi. No, jako klíďo. Vypadá fakt dobře to. Čili dáme teď bezzadkový normální. Jo, super. Dokonce bez brusle. Počkej, to jsi měla teď, ne, to jsi neměla dopoledne. Jo, teda dopoledne, na začátku. Takže brusle tam jsou. Tak pojďme teda tu zadkovou zkusit. Světlo vypadá dobře, co? Mně by se totiž líbilo, aby se jako byla takhle totiž. Aha. A má tam otoček? Ne. Jestli to, no vidíš, ono to jde vlastně se, jo, to je skvělý vlastně takhle. No a zavazuješ. A zkusíš je trošku ten zadek na mě, jestli ho půjde nějak. No a bokem ještě zpátky. A to je moc. Dám ještě dolů kukej. Krásný. Uvaz si dopředu. Ruce do vlasů. Tak to ještě taky vyinstagramujem. Koukej nám ještě, dolů koukej, jo.
Pecka, pecka. Škoda, že nesvítí sluníčko teda, ale otoč se na mě. Už jsem takhle budu... Tak tyhle, to jako brzdíš, to jako má být brzda, jako. To je sebevražený bruslení, jo. Takhle je to, no, zkus dát, jestli to půjde, jo. Nech to tam foukat, klidně. Jsi vole, nejel už tudy? Dobrý. Krásný, to je ono. Tak, super. A ještě zkusí ještě tady s tím taky nějak zadek vytahovat, prostě, aby se tam úplně, no, úplně zmenšil. Koukej nám ještě. Bacha, máš tam furt tu modrou, modrý kalhotky vidím teď. No a víc tam hejbej, hlavu na mě rovně, koukej klidně na mě. Čili tak teď zadek dáme, víc na mě se natoč. No a více hejbej všim, hele. Co je to, víš, to vidíš ty. Na mě rovně teď. A dá se to udělat v obráceně, že bys to stahla dolů, že by byl ten hořejšek prostě uvidět? Nebo je to úplně tak na knap? Jako bude vidět, no. Tak to sundej si chramínek ještě. A fakt to tahej dolů. Jakože těsně s bradavkama. No. Ramínka schovej dovnitř. Máš nový způsob nošení. No. No. A teď to fakt udělej na těsňáka. No, takhle, krásný, jo, super. Já se potěš takhle doprava, no, to už to schovává. No, ještě, tak, mut, asi dozadu. A zkus ty kalhotky ještě teda s oboma rukama, zkus se takhle jakoby nahoře jako zmenšit je, no tak, takhle chyt, jo, super. Nohy víc k sobě trošku. A koukej přes rameno na zadek. A bokem víc ke mně. Dobrý, a rovně na mě v obličeji teď ještě. Tak z prsa ven ze spod. Z prsa ven ze spod, jo. A můžeš tam dát ty ruce takhle. A teď hejbej hlavou víc, jakoby vyndej tu hlavu. Jo, jo, jo. Dobrý, super, stačí. Máme hotovo, takže čau a jedem do Mikáče. Jakoby na McDrive a pak domů samozřejmě.